Takže dobrý den lidičky, ještě před začátkem tohoto krásného vlogu vám chci jen říct, pokud víte, že máte u mě na hlavním kanále odběr Kohout hry reakce, tak si to prosím vás zkontrolujte, protože YouTube je v posledních letech hodně závislý na rušení odběru a ani nevím, jaký k tomu má ten YouTube důvod, tak si to prosím vás zkontrolujte. Už jste si to zkontrolovali? Tak jdeme na video. Ok, takže zašli jsme se na oběd, čekáme tady, mezi tím jsme si dali pití, felácí, budeme čekat, no. Takže lidičky, už to tady máme, jo, já jsem si dal řízek s hranolkama, mamka s bráchou si dali nudličky, jo, táta si dal játra, takže jdeme jíst teda. Ok, lidičky, dojedli jsme, momentálně se nacházíme v chatce naší krásné, jo, tady máme. No, kapesníky jsme koupili v Kauflandu, to jste viděli, asi to klasik, že? No a máme tady prostě šálky takhle. Musím vám říct, ten řízek s hranclema byl moc dobrý, já jsem ho mega užil. Počasí dneska, no, úplně neklapne, jo, je tam zima hrozná, takže dneska se úplně koupat asi nepůjdeme. Nebo nejspíš teda zatím. Tady v chatce je takové krásně příjemné teplo. Uvidíme, co teda budeme dělat teďka. Nebo za chvíli. Ok lidičky, šli jsme se podívat k vodě. Mám mikinu, protože zima, že jo, na to, že je srpen. Tamhle plavou loďky, jo, vidíte. Tamhle je vlastně přístav. Je to tady moc pěkný, jakože, no. Ok lidičky, ještě jsme se šli podívat takhle na Vltavu. Vypadá to nádherně. Tady je restaurace taková. Fakt pěkný, tyjo. Takže stavili jsme se na klobásy ještě. Já jsem si dal klobásu. Táta s bráchu si dali klobásu, máma si dala žebírka, nebo jo, žebírka, dobré. BBQ. Ano, BBQ. Tak my to jdeme spapat teda, no. OK peoples, jelikož jsem blbej, že jsem si nevzal pevné botičky, máma to potvrdila, tak jsme museli dojít pro tyhle ještě, že mám jenom na dnešek. No a napadlo mě podívat se někam k lodím, takže si nasazuju tyto botičky a jdeme. Já doufám, že se nestratím, protože to tady za stolik neznám, jsem tady první den totiž. Tady je takováhle restaurace krásná s těma namalovanýma ptákama na skle. OK, tady je ten přístav. Škoda, že to počasí tomu moc nedává, kámo, jinak bych se tady vykoupal dneska. Ale tak zítra mám být hezky, tak uvidíme. Tam je vstup zakázaný, takže tam nepůjdu. Ale aspoň takhle jsem to teda viděl, ten přístav. Je to tady fakt krásný lidičky na Lipně. Doporučuji navštívit. Ok lidičky, ještě vám to ukážu takhle z druhé strany, protože takhle z druhé strany je to ještě hezčí než předtím. Nádhera, fakt nádhera, rozhodně doporučuju, to tady je fakt krásný. A já teďka půjdu zase zpátky do naší chatky a doufám, že si pamatuju cestu. Ty vole, já ty boty mám na sobě cca 10-15 minut a už jsou takhle zašpiněný, tyjo. Ale tak stejně mám jenom dneska, takže poho. Takže lidičky, zašli jsme si do kiosku ještě, jo, na pitíčko, na točenou. Lidičky, fun fact, jestli chcete točenou limonádu, tak ji musíte natočit, aby byla točená. Takže dali jsme si ještě takhle s bráškou párek v rohlíku, takže to jdeme spapat hezky. OK, máme před 8 hodinou. My jsme se teďka rozhodli jít do letního kina, takzvaně na kouzlo Derby. To je o Spartě a o Slávii. A jelikož já s tátou jsme slávisti, tak dobře víme, kdo vládne Česku, že jo? Takže ozvu se vám, až to skončí. Takže máme 10:30, film je dokoukaný. No, my jdeme zpátky do chaty, nebo jedeme zpátky do chaty a budeme asi spát, takže
uvidíme se až zítra. No takže dobré ránko, lidičky, máme úterý. Teďka jsme vstávali, jo. Já doufám, že dneska bude hezky, ne jak včera. Takže doufám, že se půjdu dneska vykoupat hezky do vodičky. Tak uvidíme, no. Takže je teďka 3:45. No a rozhodl jsem si, že udělám chatový tour, nebo lépe řečeno cabin tour, nebo jak se tomu říká. Tady je naše palanda. Dole spějí táta s mámou, tady spím já s bráchou nahoře. Tady máme takhle na židli prádlo špinavý. Tady máme takhle chálky ještě ze včerejška. Tady mám tašku s bordelem, který já vytřídím, protože já reálně jsem jediný z mojí rodiny, který třídí odpad, že jo. Tady máme takhle východ hezky, koš, vody, ledničku, to je nějaký další chálky, že jo, koláč, pralinky nebo co to je. Tady jsou bráchové boty, tady jsou ostatní boty. Ještě tady máme ubrousky vlhčený, tady máme slunečník takhle hezky, věšák, věci na uklízení. Tady máme jeden takovejhle obraz, potom máme ještě tady obraz. Tady máme takové no věci, ano. Tady jsou máme pantofle. No a dneska je docela teplo venku. Jo, je to příjemný. Je krásně, takže doufám, že to vydrží, protože já se chci vykoupat dneska. Lidičky, nudím se, jdu si číst letáky. Aspoň budu vědět, co, kde mají fakci. Takže jako první jdu na Albert, protože vždycky začínám od abecedy, že jo? Nebo podle abecedy spíš. Ty krás, takovýhle Star Warsácký Coca-Cola, kámo. Hustý, mega hustý. Takže zašli jsme se na oběd zase, já jsem si dal tutok. Jo, tíčko hezky pěkně. A tu jdu sníst teda, no. No lidičky, takže jelikož je dneska fakt krásně, jo. Fakt teplíčko. Tak plavečky a do vody půjdu. Tak řeknu vám, chodit takhle po tom písku je fakt hrozný teda. No tak já se jdu smočit a ozvu se potom. Takže dali jsme si jídlo zase, jo, klobásy, hořčicí s chlebíkem a s křenem, nebo co to je. Pofolu jsem si dal, protože to je nejlepší na světě. A jdeme papat. Takže lidičky, právě jsme se vrátili z koupání. Přesně, lidičky. A řeknu vám jednu věc. Tady to postel má pro mě docela dost velkou nevýhodu. Já vám to ukážu hnedka. Ta nevýhoda spočívá v tom, že já prostě, když vylezám takhle, tak se tady prostě šprajcnu, jo. Takže musím takhle. Tak doufám, že jste to pochopili, i když jste to vlastně nepochopili, ale to je jedno. Tak lidičky, my tady máme s bratříčkem Kubíčkem pizzu šunkovou s malinovkou pěkně. Mamička, ježiši moucha zase. Mamka s taťkou si dali kuře a já si jdu dát teda tu pizzu. Strašně se na ní těším, lidi. Takhle vypadá léto, dámy a pánové. Prší, zase. A je to hruza tady to. Normálně tady až z toho kape a je to strašný. Takže lidičky, máme středu, je 8:45. Dneska odjíždíme, cca za hodinu a čtvrt. No a já jdu vytřídit odpad, tady tento. Takže až to vytřídím, tak se vám možná ozvu. Odpad je vytříděný, taška je sice zevnitř špinavá, ale to nevadí. Tady do těchto konťasů jsem to hodil. No a my už jdeme teda balit, zabalit si věci, jídlo, všechno možný, takže se vám ozvu už u auta se zabalenýma věcma. Takže lidičky, za chvíli už pojedeme. V kufru máme věci, jo, je tam ještě pytel s odpadkama, takže dneska jsme ještě neskončili. Jdem do Globusu něco koupit, tak se vám potom ozvu. Takže máme na koupíno teda a uvidíme, když tak, jestli se ještě něco bude dít, tak vám to sem dám rozhodně. Takže ještě jsme se zastali v Mekáči v Táboře. Tady vám ukážu, co jsme si dali. No a my tady čekáme na objednávku. Takže máme to tady, jo.
Tady sladkokyselé ještě, pitíčko. Tady vidíte, co si dali ostatní, takže jdeme jíst. Takže lidičky, jsme na konci videa. Tento konec videa natáčím až teďka v sobotu, protože jsem to prostě v tu středu zapomněl natočit, ten konec. Ono se stejně v tu středu nic nedělo ještě ani nakonec. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte lajčisko, odběrisko a mějte se hezky. Ahoj!